Takže čau lidi, jsem tu u nového videa a rozhodl jsem se natočit, jaké mám skiny. Teďka to tak v rychlosti projedu. Takhle. Mám jich přesně 71. Ukážu vám ze začátku favorites. Tady toho Batmana. No počkejte. Prostě tady to Harley Quinn. Tady to je... A teďka, tak si budeme úplně od dola. Tak si ukážeme, co z čeho je, jo. Takže tady to je z Battle Passu, Chapter 5 Season 2, myslím. A jako já ho nehraju, ale věřím, že jako bez tady toho editu by se možná líbilo. A tady to tak hraje taky můj kamarád Maxik. S tím jsem natáčel minulé video. A jako taky se mi líbí. A tady to je takže minulý rok na Vánoce. A jako líbí se mi. Ale nehraju ho. Tady to je za Chapter 5 Season 1 Battle Pass. Chapter 5 Season 1 Battle Pass. Tady to je celkem pěkný skin, to je Chapter 4 Season 2 a prostě taková cápka, takový ocas a v shopu bývá i taková, ale červená. A tady to bylo za Quest, myslím. Tady to je z Remixu, také z Battle Passu a mně se to teda absolutně vůbec nelíbí, vůbec, jako já to nehraju. Já jsem to nehrál ani jednou. Tady to jsem teda dostal za free. A jako celkem jsem to líbil, ale nehraju to. Tady to mám z item shopu. Jsem vyhrál soutěž jednu, 1500 V-Bucksů. A já jsem se rozhodl, že budu chtít tady to. A ještě, že budu chtít toto. Takže to vychází 1500. A tady tu cápku mám tak z Battle Passu. Tento Chapter 6 to je. A jako taky nehraju vůbec. Jo, Battle Pass vůbec se mi nelíbí. Tady tu, tak to je z Chapter 5 Season 3 a ta Chapter 5 Season 3 pro mě jako nebyla moc dobrá, takže jako mě strašně prostě hlavně vadily ty auta, jak mě všichni brali a kempili. Tady to, tak já jsem si kupovala Fortnite Crew, tak jsem tady to dostal a jako mně se to líbí, proto mám ve favorite, že? Protože jako vypadá to jak ten normální Skull Trooper. Jako líbí se mi to hodně. Takže jako já to hraju dost. Tady to taky hraje můj kamarád, ale já to nehraju. Je to Hope nějaká, ale nehraju to. Tady to je ten capek s baskatem. Chapter 5 Season 3, také říkám. Nehrál jsem to tolik. Bylo to nudné. Toto taky. A ten skin vůbec nehraju. Nelíbí se mi. No. Prostě ho nehraju. Tady tu capku jsem taky dostal z Fortnite Crew. OG Battle Pass. A jako líbí se mi. Kouknu se ještě na nějaké styly. No aha, tak tady ten se vůbec nelíbí, tak to se radši nechám tady tam. Tady to je z Lega. A mně se to víc líbí bez té čepice než s ní. Nebo... Já nevím. Ale tak tolik nehraju. Ale... Jako celkem je dobrá na komba fialovou. Nebo ještě tady to. Jo? Peter Griffin, nejvíc troll skin, které já si tady mám. Jako... Co to je? Prostě brada jak koule a
No nic prostě. A já to beru s tady tím černým editem. Pan Hrášek. Ten je taky z Chapter 5 Season 3. Ale toho jsem hodněkrát hrál. Protože toho beru, jak hraju třeba s kámošema, že si berem třeba troll skiny. A tady to, tak si tady to beru. Tady ten tygr z Chapter 5 Season 1. Taky dobré. Taky jsem ho hodně hrál, jak byla Chapter 5 Season 1. Líbil se mi, neměl jsem skoro žádné skiny, takže jsem ho prostě hrál. A tady to. Tady je ta kočka, ale to vůbec mám, proč mám v tom zlatém. Když se mi asi víc líbí takhle. Ale jako tak ní nehraju vůbec, já jsem ní hrál jenom jak bylo, jak to vycházelo, tak jsem si to chtěl zahrát. Tady ta je dobrá, já ní hodně hraju, protože ona má strašně dobré kombo se Skully Scepter. Tak ní hraju a mi se to strašně líbí, taky Chapter 5 Season 1. Tady to jsem dostal s propojením lega a jako hrál jsem to a teda jsem vůbec nevěděl, že to je tak stará, že Chapter 2 Season 5. Ale dostal jsem to za free, nevím, jestli to byla nějaká chyba nebo ne, ale tady to. Mám tu Montaga, nejvíc se mi líbí najít ten Crystal skin, ten je fakt pěkný. A je to taky Chapter 5 Season 1, taky jsem ho hodně hrával. A taky se ho ještě někdy beru, když třeba chci nějaké combo silver. Tady mám tady tu kočku, která je přeměněna na Midase. A tak remix. A také se mi jako celkem líbí, ale s tím bílým, s tím černým moc ne. Ale jako nehraju ní, je. A to Chapter 5 Season 3 zase. Megalodon. Ale jako já tady ty Battle Pass skiny vůbec nehraju. Jo, prostě nehraju já. Tady to je taky. Tady to je snad poslední skin, co jsem kdy hrál. To úplně, já to prostě nehrál nikdy, to úplně nejhnusnější skin, který kdy může být. Ale asi se někomu líbí, ale mě fakt ne. Tady to mám ve favorites, protože tady to jako za prvé je to moje první Fortnite crew a za druhé je strašně pěkná, ale kdyby to bylo bez tady toho, tak je to fakt za mě nejhezčí skin ze Fortnite crew. Fakt jako, koukejte na to zlato, pozlacené, všechno, mně se to fakt líbí. Tady ten také nenávidím ho, je úplně hnusný, animované skin nemám rád. A třeba tady ten je úplně hnusný. Prostě se mi nelíbí, jo. Chapter 5 Season 2. Taky jsem, nelíbí se mi to, prostě nehraju to. Kendo, tady ten style se mi na něj hodně líbí. A jako hraju ho. Někdy jo, ale někdy ne. On je také mid. Tady taky Chapter 6. A ten nehraju. Já prostě nehraju moc ty Chapter 6 tady ty skiny. Ono se mi nějak nelíbí prostě. Jo. Možná jenom nejvíc se mi líbí tento, ale jinak ne, oni jsou úplně odporné. Mám tu tady to. To jsem několikrát říkal ve svém životě, že ho budu hrát, ale vůbec ho nehraju. Ani jednou jsem ho nehrál. To je z Rocket League za gold. A koukejte, ty vole, jako má prdel. Ježiši, to vypadá jak ta holka Spiderman, ale no nic, je úplně hnusná. No kdo by ní hrál? Hope? To je asi můj prostě můj, co se mi nejvíc líbí skin z Battle Passu. Teďka nevím, jestli jsem na nějaké zapomněl, tak nevím, ale asi fakt nejvíce mi líbí.
jako mám ho ve favorites a i tady ten normální styl se mi nejvíc líbí s tou čepkou, jo. Tady to tak je poslední koupený skin za V-Bucksy a kupoval jsem si to kvůli toho, že to je tryhard a na mém TikToku jsem aj vydával video, jestli si mám koupit jaký z těch 4 a většina vybrala tady to. A taky podle mě taky jsem viděl hodně videí, že prostě, že to je asi nejvíc z toho tryhard. Tady to tak je taky v peku s tímto skinem. A nehraju ho. Nelíbí se mi. Vůbec ty ponožky. Nelíbí se mi prostě. Mám tu Balmaxe. Ježiši, kdo by to hrál? No nic. Prostě chapter 6. Co to je za skin, pane bože? Kdo by to hrál? Však má hlavu jak... Co to je prostě? Ty dělová koule. Tu mám Hadesa, to jsem taky hrál. V té chapter 5 season 2. A ztratím skin se mi dost líbí, musím přiznat. A... jako je celkem dobrý. Mám tu Felinu, na té mám... Wow, já vlastně jsem dal čempa, takže můžu mít tady tu. Jo, já jsem dal, jestli nevíte, tak já jsem dal to v reloadech. Jsem dal čempa, teďka před chvilkou. A jdu na ten pokaděný Unreal, já ho prostě musím dát v reloadech. A jako taky se mi celkem líbí, no, líbí. Trochu opak. Ale nelíbí se mi prostě. Tady to je také pro peníze Lego Starý Team. A jako hrál jsem ho. Jo, celkem se mi nelíbí. Ale to je napsané chapter 5 season 1, ale já jsem ale získal tady tu chapter, protože jsem nikdy neviděl, jak se to mám připojit, no, spárovat, já nevím. Prostě tady to a jako líbí se mi celkem TNTina, ta jako taky celkem se dá, ale bez tady toho, já to říkám, já nemám rád prostě ty animované skiny, prostě ne. Mám tu Sushi sama, toho taky hodně hraju, ale jakože fakt ho dost a líbí se mi jako, je to pěkný skin. Taky tuto chapter a season. Tady ten skin, ten se mi taky celkem líbí a hraju ho tak někdy, jo. Celkem dost ho hraju. Toto je můj úplně nejvíc, úplně první skin, co jsem si koupil za V-Bucksy. 800 V-Bucksů a jako jsem za to spokojený, že jsem si to kupoval, ne? Protože prostě je to dobrý skin, prostě why not. Mám tu tady toho a tady to tak je z remixu a jako nehraju to moc, jo. Nevím, prostě nehraju to. Tady to je taky z chapter 5 season 2 a jako celkem se mi líbí na něm ta aura, nebo aura, protože mám to ještě tady to taky celkem dost dohraju a tak a prostě no, líbí se mi celkem. Jako hraju ho, je to taky chapter 5 season 3, ale nehraju to nějak úplně nejvíc. Tady to je taky za V-Bucksy, co si kupoval, taky, celkem se mi líbí a celkem dobré, můžete říct, jak je lepší tady to nebo tady to. Ale mně se nejvíc líbí asi tady to. Jako tady to beru vždycky jak tryhardím. A tady to beru prostě tak, prostě chápete, do Battle Royale. Tady ta Artemis, to nehraju vůbec. To je úplně jako zbytečný skin u mě blokrů.
Nahrál to. Tady to taky úplně Chapter 5 Season 2 vůbec se mi nelíbí. Ani ty edity, žádný z toho, tady ten. Ani tady. Ježiši, tady ta je s tou modrou. Fuj. No nic, je to prostě nesmysl. Tady ten Assault Bomber. A jako, taky se mi líbí. Taky z OG pásu. A jako, dobré to je. Líbí se mi celkem, hraju ho. A jako je dobrý. Mám tu další, One Ball, ten je taky z remixu. A já nejvíc hraju na něm tady ten edit. A jako nehraju ho moc. Ale líbí se mi. Jo? Ale hrál jsem ho. Tady to beru taky jako hodně troll skin. Taky toho hraju někdy. Ale fakt jenom, že jak hraju s kamarádama třeba nějaké mapy. Jinak to nehraju moc. Jenom jak třeba prostě pro srandu jen tak. A víte, že to má tady tu Slurp Series. Asi to třeba až teďka všiml, že za něm jsou takové bublinky. Vůbec nejde vidět. Mám tu tady toho. Magneta. A vůbec nevím, proč mám na něj takový edit zase. Tady ten je taky hnusný celkem, tady ten také. A jako asi tady ten se mi nejvíc líbí. A jako taky celkem dobrý skin. A jako líbí se mi. Mám tu tady ten. A ten jsem hodně hrával, když jsem měl to. Když jsem měl, prostě já jsem s kamarádem hrával hodně v Chapter 4, prostě takové, my jsme měli takovou taktiku, jo, poslouchejte. Ono, tak jsme vždycky padali, víte, jak byly takové ty rakety, jak tam padaly. Tak my se tam vždycky chodili, ale úplně na ničí. A my jsme měli taky loot, že prostě my jsme vždycky u sebe měli takovou tu ruku a i nohu. A i hily. Jo? To bylo strašně dobré. A my jsme prostě furt vyhrávali. To bylo úplně nesmysl. A hráli jsme přesně tady ten skin, protože jako, aby nám to ladilo prostě k tomu. Mám tu Shuri. Ta se mi moc jako nelíbí, nehraju ní. Nelíbí se mi moc. Ani na ní nemám žádný styl, protože edit. To je jako, a můžu se na ní dát třeba. Počkejte. Možná s tady tím by se mi celkem dost líbila. No a i s tím fialovým je celkem pěkná hlava. A já tady mám taky ještě takovou banána. Píly, takové jinčí. A tak jo, hraju. Ježiši, kdo by hrál tady ten a tady ten styl, co to je prostě. Tady to tak taky beru jako kombo někdy, jako červená, líbí se mi to dost. A ta červená, tam ta základní vůbec, ta je úplně divná, tady ta. A i tady to, nelíbí se mi, já vždycky hraju takovou. Venpool. Ta se mi jako za stolik nelíbí. A na to si taky můžu změnit nějaký edit, protože takhle se mi bude podle mě o dost víc líbit. A jako s těma vlasama je úplně odporná, ježiši. Prostě nelíbí se mi to. Mám tu tady to, Amu Frost. A tady to hraje jako s kamarádem duo, že on si bere tady to a já si beru tady to. Jako celkem dobrá, ne? Líbí se mi takové kombo. Máme tu Duma, ten je taky z Chapter 5 Season 4 a jako je dobrý. Je dobrý dost. Líbí se mi celkem. Mám tu tady to Jonesyho.
A jako musím se přiznat, tady to také moc nehrál úplně. A konečně tu máme Juice, ten je dost dobrý skin. A byl za free v remixu, jako hraju ho. Je dobrý. Potom ještě tady toho Snoop Dogga. Ježiši, co to je? Jak to mohlo napadnout? Epiku. Jako fakt Epiku. Proč se to přidávali? Je to úplně odporný skin. Radši budu hrát tady ten, a k tomu se až potom dostanu. Tady toho jsem získal dneska z Fortnite kodu Hatsune Miku a nehrál, jako nemůžu říct, že nehraju, protože ní mám jeden den, jo. A jako hrál jsem ní už jednou, protože jsem chtěl zkusit, ale koukejte na ty vlasy. To mi přesahuje úplně přes celou obrazovku. Však to mám přes polovinu. Teďka tu mám Snoop Dogga a ten se mi fakt dost líbí, jo. Prostě taká hára velká. Líbí se mi, o dost víc jak tento, je to úplně odporná, jo. Mám ho i ve favorites, protože se mi fakt líbí, jo. No to tady toho vůbec nehraju, fakt vůbec. Jak je taky velký, taky Chapter 5 Season 3, nehraju ho. Prostě je hnusný, koukejte na ten obličej, je prostě je odporný, no. A Solid Snakea. Toho taky hodně hraju, ale já prostě nechápu, proč u každého skinu mám také hnusná. Prostě taky dědula, co to je, pane bože. Jako líbí se mi. Hraju ho celkem a jako líbí se mi. Mám tu potom Rebirth Harley Quinn. To byla nedávno v shopu s Harley hitem. Má. Já nevím, jak se to jmenuje. Ale víte, co myslím za pickaxe. Ale to je z komiksu, to jsem získal. Z komiksu. A mám to za free, ne, to něco stálo, ten komiks, ale chápete. Mám to Batmana, už poslední skin. A je to Chapter 2, Season 7. A taky z komiksu jsem to dostal společně. A tady to byl úplně celý locker bundle. Je? Úplně všechno. Takže tady to může být konec pro tady to video. Tak zatím čau.